Ekologa Gátia, harmonie těla a ducha, to je životní motto Kamila Pavláska. Když ho vidíte, jaké cvičební kousky v 85 letech provádí, doslova se vám tají dech. Kamil Pavlásek celý život cvičil gymnastiku, vystudoval fakultu tělesné výchovy a sportu a sportovním aktivitám je věrný dodnes. Několikrát v týdnu vede v Sokole cvičení pro muže a tím sportovní výčet aktivit rozhodně nekončí. Chodím plavat, jezdím na koje se důchodcema, to je zase další parta, taková skupina. Jezdíme každý týden, vždycky takovém 25 až 30 kilometrů. Čili každý den něco. Ve středu plavání, v neděli taky odpoledne plavání. Když bylo hezky, tak jsem chodil na Biřičku, protože bydlím na Novém Hradci u kostela. No, takže pohyb je základ, řekl bych, takový tělesný svěžešti. Tyrž říkal, kde stanutí, tam smrt. Čili člověk se musí pořád hýbat. Cvičení pro muže vede v Sokole už přes 25 let a jeho hodiny jsou plné. V 85 letech dokáže dát cvičencům ještě pořádně do těla, ale jak sám říká, cvičení má koncipováno s ohledem na věk. Samozřejmě přiměřeně k věku. No. Tady mužům, až přijdou, možná už jsou nastoupeny, tak tady máme takový heslo. Každý cvičí pro sebe a každý je sochařem svého těla. Takže to je takový, řekl, taková myšlenka, která vede to, že ty chlapi se trošku hejvají. No. Celoživotní recept být stále v pohybu, samozřejmě přiměřeně k věku, se Kamilu Pavláskovi zúročil. V březnu mi bude 85. No a ještě jako necítím žádný potíže, trošku mě hučí v uších a je to asi normální. Kamil Pavlásek byl během svého života hlavním trenérem oddílu sportovní gymnastiky TJ Dynamo, který úspěšně vedl. Působil také v oddílu kondiční kulturistiky při TJ Stadion Hradec Králové. Stál při obnově skautingu ve městě. Byl instruktorem oblastní lesní školy. Rovněž byl zvolen náčelníkem a vedoucím seniorů Sokolů. Kamil Pavlásek získal v roce 2019 za svoji činnost i medaili města Hradec Králové.